Medová velikonoční vajíčka. Na přípravu receptu budeme potřebovat 100 g moučkového cukru, 50 g másla, 1 polévkovou lžíci včelího medu, 250 g hladké mouky, půl kávové lžičky kypřícího prášku do pečiva a 1 celé vejce. V horké vodní lázni zahříváme cukr, med, máslo a vejce. Směs nevaříme, mícháme tak dlouho, až bude kompaktní. Umíchanou směs odstavíme z vodní lázně a vmícháme do ní hladkou mouku a prášek do pečiva. Na vále rychle vypracujeme hladké vláčné těsto. Těsto vyválíme na plát, ze kterého tvořítkem vykrojeme vajíčka. Vajíčka urovnáme na plech vyložený pečícím papírem. Pečeme v troubě vyhřáté na 180 stupňů do růžova. Upečená medová vajíčka můžeme jen podcukrovat nebo ozdobit čokoládou podle vlastní fantazie.